Samaritaní. Zakonaj všetký osobní vlak se vytíšeno se 04 do Žiliny s pravidelným odchodem 9 hodin 26 minut. Zakonaj všetký osobní vlak se vytíšeno se 04 do Žiliny s pravidelným odchodem 9 hodin 26 minut. Motorový osobní vlak 7746 do Červenej skaly s pravidelným odchodem 9 hodin 27 minut, to je na podaj druhej přestupky. Motorový osobní vlak 7746 do Červenej skaly stojí na podaj druhej přestupky.